Takže lidi, tímto videem bych vás chtěl přivítat u dalšího videa. Je to video z posvícení Liptického. Takže tady dáme pár záběrů z poutě. Nyní si dáme intro a jdeme na to. Máme tady konec, jeden se nová jízda. Dostává planete, kupujte si žetony. Come on, we got you.
totalmente na roça. Yeah.
Tempo, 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 tempo! Ele! Un grande spazio, un grande spazio, è quello che è. Le notare il fondo che ha come Zinze, tax e bundeslade va bene. Pokud se ti video líbilo, můžeš dát like, můžeš video sdílet, pokud jsi nový, nezapomeň zanechat odběr a jinak se můžete těšit na další poutě. Určitě pro vás připravím více takovýchhlech videí a já se s vámi budu těšit u dalšího videa a od října je možný, že budou vycházet málo kdy videa, a to z důvodu, že potřebuji lepší techniku, že... takže já se s vámi budu těšit u dalšího videa a And it goes on, and I don't understand how we became a one-man band. Oh Lord, I guess we all messed up. Welcome to happy, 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 happy land. Happy, happy, happy land. Happy, happy, happy land. Happy land, happy, happy, happy land. Happy, happy, happy land. Happy, happy, happy land. There's a sky in the heart. The shadows of where we used to stand. So we sleep. Happy, happy.